Ahoj, já pracuji ve společnosti Simpress a opět téma bude něco, co se úplně netýká to, s tím dělám. Pracuji primárně ve Windowsech, dřív to bylo na Macu a teď, když máme děti, tak jsem si našel novýho koníčka, tak chtěl jsem si říkat, jak přejít na Linux. Tak jsem se koukal na spoustu různých distribucí, samozřejmě ty nejpoužívanější Ubuntu, Debian, tak jsem přeskočil, protože to vypadá jako něco, co používají všichni a bude to strašná nuda. A narazil jsem na takovou fajnou vychytávku, Geeks se to jmenuje, slyšel o tom někdo? No, chceš to někdo o Nixu? Jo. Tak v zásadě ty věci jsou dost podobné. A je to operační, je to Linuxová distribuce a je to i balíčkovací manažer. A nejdřív začnu tím, co takový package manažer dělá. Ten se vlastně stará o to, aby instaloval program a jeho závislosti. Ve většině distribucí vyžaduje privilegovaného uživatele. Stará se o upgrade, stará se o mazání závislostí, které nejsou potřeba, vyhledávání a různý metadata. A v ideálním světě to funguje dobře, ale ideální svět bohužel neexistuje. A než se k tomu dostaneme, tak bych to chtěl ukázat FHS, je to File System Hierarchy Standard. A je to vlastně standard toho, jak vypadají cesty na Linuxu. Je tam spousta adresářů a vlastně ty nejdůležitější, co jsou user bin, kam chodí binárky, to, co si nainstalujete, a user lib, kam chodí knihovny. Takže když si nainstalujete něco aptem nebo rpmkem, tak téměř vždycky skončí tady v těch dvou adresářích a to potom může způsobovat problémy. Tak, tady je takový zjednodušený příklad toho, když si chcete nainstalovat Ansible, to je Pythonní nástroj, takže to má jako závislost Python a Python jako jednu z mnoha závislostí má OpenSSL. A ve chvíli, dám třeba sudo apt Ansible, tak se mi všechno nainstaluje, všechno funguje, super. Když to potřebuji zupdatovat, když vyjde nová verze Pythonu, tak jak to funguje je, že se nainstaluje nová verze Pythonu. Tady mám teďka zmíněné cesty, tak ta se nainstaluje na stejné místo, jako byla předchozí. Bohužel toto není vidět, ale bude to nejspíš něco jako user bin Pythonu. A Ansible samotný se nezmění, ostatní závislosti se taky nezměnějí a stará verze se odstraní. Všechno super, vlastně bez toho, abych musel udělat jakýkoliv update toho svého balíčku, tak mám nový patche, věcí, na kterých to závisí. Když chci upgradeovat ten svůj balíček, tak se to může trochu zkomplikovat. Řekněme, že potřebuji upgradeovat Ansible a ten má novou verzi Pythonu. V tu chvíli se vlastně odstraní všechno, co jsem měl předtím a nainstaluje se mi Ansible Python. A tady je vidět, že vlastně ty dva Pythony by nemohly existovat vedle sebe, protože existují na stejné cestě. To je tak by trochu zjednodušený případ. Různý distribuce to řeší různým způsobem, ale vede to právě k takovémuhle problému. Řekněme, že mám Ansible a vedle toho mám ještě nástroj, jmenuje se to Defuck, taky Python utilita a ta potřebuje Python 3.8.1 nebo 3.8 a nový Ansible potřebuje Python 3.9. A právě tím, tím, že existuju na stejném místě, tak vlastně nemůžu tuhle tu závislost splnit. To znamená, buď ta distribuce má problém v tom, že není schopná vydat novou verzi Ansible kvůli tomu, že není schopná vytvořit novou verzi Pythonu, protože existující nástroje závisejí na verzi, která není kompatibilní, nebo je potřeba upgradeovat fakt, nebo počkat, až se upgradeou všechny závislosti, aby fungovaly i s novou verzí Pythonu. A tohle to vede k velkým nevýhodám, který tyhle ty package manažery mají. A to je, že trvá docela dlouho, než se tam dostane nějaká novější verze. Takže když bychom shrnuli, co dělají ty balíčkovací manažery, tak starají se o kompatibilitu systému. Znamená, že když si nainstalujete něco relativně latest, tak by to mělo fungovat a měly by vám fungovat všechny aplikace. Řeší to verzování, dělá se to různýma způsobama. Když si byste podíváte na to, jak máte nainstalovaný Python, tak byste zjistili, že máte Python, na to máte alias Python 3, to je alias na Python 3 a to je alias na Python 3.8, řekněme, což je poslední verze. A tohle je způsob, jak se dá trochu řešit to, aby mohlo existovat víc verzí najednou. Ale je to něco, co se pravidelně rozbíjí, protože vlastně nevím moc, jak moc se vám ty závislosti můžou rozbít mezi verzema. Jestli třeba minor verze způsobí to, že to nebude fungovat, to znamená potřebujete 3.8, nebo jestli patch verze to rozbije, jako se stalo třeba u OpenSSL, potřebovali 3.8.1 a 3.8.2 a komplikuje to život. Další věc, co s tím souvisí, je, že se to ukládá na user bin, user lib a díky tomu jsou ty package manažery svázané s distribucí. To znamená, když používáte apt, tak nemůžete logicky používat rpmko,
protože v tu chvíli by v obě sahali na tyhle ty samé adresáře a vytvořil by se vám v tom takový bordel, že byste si nainstalovali ani nic byste si nainstalovali. A další nevýhoda je, že je těžký zreplikovat instalaci současného systému. Vždycky, když začnete instalovat systém, tak můžete si udělat seznam balíčků, který chcete, ale většinou to začne tím, že dáte nějaký update, v tu chvíli se všechno aktualizuje a kdybyste chtěli zreplikovat to, co máte teďka na počítač, co vytváříte vedle, tak byste museli udělat snapshot úplně všeho, včetně všech závislostí a to jsem úplně neviděl, že by se tím někdo zabýval, není to úplně praktický. A jak jsem zmiňoval na začátku, díky tomu, že je potřeba udržet stabilitu systému, tak může trvat dlouho, než se objeví nový verze aplikací. A právě na tohle to je něco, na co jsem narazil. Jsem si chtěl nainstalovat Emacs, zjistil jsem, že v Ubuntu je verze stará 2 roky, což mi vůbec nevyhovovalo. Tak jsem si to musel nakonec zkompilovat sám, což byla velká sranda. A tohle to je něco, co vlastně téměř vždycky, když používáte takhle balíčkovací systém, musíte řešit, buď si zkompilujete novou věc ze zdrojáků, stáhnete si binárku, anebo musíte přidat nějaké další závislosti. Tak, a jak to řeší GIX? Je to package manager a distribuce k tomu, jaký je mezi tím vztah se dostanu později, je to GNU projekt a nepoužívá tu standardní strukturu, má vlastně svůj adresář gnu/store/ a teďka má strukturu, kde má nějaký git nebo hash, jméno balíčku, takže je možný vytvářet vedle sebe, kolik chcete verzí toho samého programu. A je to napsaný v Lispu, což je taková zajímavost. A jak to tady funguje? Řekněme, že si chce nainstalovat Ansible, takže zase nainstaluje to všechny 3 balíčky. Tady je vidět, že se neukládají do nějakého user bin, ale mám tam GNU, store, hash, Ansible 2.9.0. Tohle to mám garantovaný, že je unikátní, je to vlastně hash té binárky, takže když se vytvoří nějaká jiná, tak bude mít jiný hash. A vytvoří se tady něco, čemu se říká profil. U normálních Linuxových distribucí máte user bin v path by default, to znamená, cokoliv se tam nainstaluje, uvidíte. Takže když se nainstalujete Ansible, tak se vám objeví na path i Python a spousta dalších toolů. Zatímco GIX to řeší tak, že vytvoří profil, což je vlastně váš pohled na to, jaký balíčky máte. To znamená, v tomto případě můj profil bude obsahovat pouze Ansible, neuvidím tam Python a bude to obsahovat správnou verzi. Ve chvíli, kdy se pokusím nainstalovat novou verzi, tady v tom případě Pythonu, tak nefunguje jakoby ten jednoduchý update, jako byl v případě standardních manažerů, protože Ansible závisí na Pythonu a ve chvíli, kdy Python je jiná verze, tak potřebuji vytvořit novou verzi Ansible a vytvoří se mi tady další nový profil. Stará verze pořád existuje, to znamená, můžete klidně mezi těma dvouma profilama přehazovat, můžete spustit jednou Ansible 2.9, po druhý Ansible, tady to má být 2.10 a všechno bude fungovat bez jakýchkoliv problémů, žádný konflikty. A ten komplikovaný případ, co tam byl, to znamená, že mám závislosti Ansible, který je závislý na Pythonu 3.9 a FAQ, který je závislý na Pythonu 3.8. Tady není žádný problém, co se stane, že si zase nainstaluju celou cestu balíčku, co potřebuju a můj profil ukazuje na Ansible, na FAQ a ty potom sami ty odkazují na správnou verzi Pythonu, takže vlastně mám něco jako 2 verze Pythonu efektivně používám, ale může to být libovolný počet. Tak. Jak jsem říkal, profily to je vlastně skupina balíčků a je to něco, co si, který nejsou sdílený mezi uživatelema, každý uživatel jich může mít kolik chce, to znamená, že libovolný uživatelé systému můžou používat libovolnou verzi libovolného balíčku. Můžou být z libovolné doby, to znamená, můžete si klidně vytvořit systém tak na základě toho, jak balíčky vypadaly před 2 rokama a jste schopni dokonale zreplikovat to, jak nějaká verze systému funguje. Channel to je jakoby koncept něco jako repozitory u Aptu, je to většinou git repozitář, který má definice toho, jak ty balíčky vypadají a každý commit určuje verze všech balíčků, to znamená, můžu říct, že update systému znamená, že se updateuju verzi kanálu a potom udělám update systému, kde se updateují všechny balíčky, co tam jsou a dokud to neudělám, tak nejsem k ničemu nucený a každý uživatel může mít vlastní. Tady je rychle nějaký příklad balíčku. Tohle je zjednodušená verze, je to v Lispu, ale je vidět, že tam vlastně vytvořil něco jako DSL, jméno, verze, nějaký zdroj. Tady je popsaný způsob, jak se to builduje. A díky tomu, že tam je takhle spousta různých, díky tomu, že ty balíčky mají nějaký standardní vzhled a že tam je spousta buildovacích systémů, tak si můžete jednoduše vytvářet vlastní package a případně updateovat existující. Což je něco, co si úplně nejsem jistý, že bych
Debianu nebo v Red Hatu nebo ostatních distribucích chtěl zkusit. A tady je vidět, nevím, jak moc to je vidět, ale jakoby důležitá magie, co se děje, a to, že většina instalací, když si instalujete balíček, počítá s tím, že má nějakou standardní cestu Linuxovou. Takže na to, aby to fungovalo v Gixu, potřebuju tuhle tu cestu změnit, takže tady je třeba závislost na bin echo, a co udělám místo toho je, že musím získat tu cestu ze závislostí toho balíčku. Takže se to opečuje, pak se to zkompiluje a všechno funguje tak magicky, jak jsem ukazoval. Tak, a abych to shrnul, je to source code distribuce, to znamená, že vlastně všechny ty balíčky, co si stahujete, jsou source code, takže to potenciálně může trvat dlouho na zkompilování, ale je tam binární substitute, nějaká build farma, která to všechno kompiluje, takže to netrvá většinou tak dlouho. Je to možné použít v libovolné jiné distribuci, to znamená, můžete to používat místo jako Homebrew na Macu, vlastně nainstalujete si program Gix a ten se stará o to, že vám stahuje správný verze balíčku, jak chcete, a je to mnohem stabilnější než Brew. Je možné jednoduše měnit a vytvářet vlastní balíky, zreplikovat libovolnou verzi systému a balíčku, a je možné strašně jednoduše něco rollbackovat. Vlastně, když máte potom ten Gix systém, tak rollback vypadá tak, že se vám v Grabu objeví, máte seznam všech profilů, který jste měli, a pokud něco nevíde, tak v Grabu přeskočíte na předchozí a fungujete s identickým systémem jako předtím a nemůže nastat téměř katastrofický scénář, kdy uděláte update a přestane to fungovat. Nevýhody, nefunguje standardní kompilace, musíte to opečovat, jak jsem ukazoval. Je to GNU, což znamená, že to je tak trochu fašistický a vlastně, když jsem na to narazil poprvé, tak tam psali, že je to open source jako free software, to znamená, člověk musí mít právo si všechno zkompilovat, ale zároveň, když jsem narazil na cokoliv, co nebylo GNU, ale je to potřeba v praxi, když potřebujete třeba NVIDIA drivery nebo něco, co není open source, tak tam je vždycky disclaimer, s tím nikoho nekontaktujte, neříkejte jim to, my vám nedoporučujeme, abyste si to instalovali, myslíme si, že byste si měli nainstalovat něco jiného. Skoro to vypadá, jako kdyby za ním přišel nějaký právník a řekl tím, že to musí dát, jinak je zažalujou, což. A je to relativně nový, 8 let, takže není to ještě tak zažitý, ale funguje to docela dobře a je tam docela dost balíčku, asi 15 000 už.